Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás opět na své farmě v Drahušovcích na mapě Agrospol. No a vítám vás ve dní, ve kterém původně jsem měl v plánu už tedy začít se silážema z naší kukuřice, nicméně stále ještě není dozráto, takže je potřeba čekat. No a z tohoto důvodu já se teď postarám o zvířata a následně prodám nějaké ty prasátka, aby jsme uvolnili místo ve vepřínu. Přesuneme se pak v rámci dnešního videa do dalšího dne. No a doufám, že tam už budeme moci minimálně aspoň provést přípravu na ty siláže. Předpokládám, že ze siláží bude jeden celý díl, uvidíme, jak to budeme zvládat. Teďka, jestli se mi podaří tady vyložit ty balíky. Prozatím se stále tady s tím válníkem nebo vlekem, nebo jak bych to nazval, tak se pořád s tím ještě učím, ještě to není tak, že bych věděl úplně přesně, jak to funguje. No, zdá se, že se to podařilo. No, chystám si teda tady balíky slámy, a to z toho důvodu, že tedy potřebuji ještě podestlat prasátkům. Je to vlastně poslední podestýlka, protože té mrvy už za chvíli bude plný ten zásobník, takže už nebude kam skladovat, takže potom nechám prasátka zase zpátky tvořit močůvku, aby jsme měli tedy jak dost mrvy na naše pole, tak dost močůvky na naší louku. No a já teda teď v tomhletom okamžiku se budu zabývat právě tou podestýlkou, to teď točit na video nebudu, to už jsme na videu měli, takže jakmile budu mít tady hotovo, tak se vám přihlásím, a sice tedy s prodejem těch prasátek. Já ještě uvidím, jak bude vycházet časově. U obchodníka ze zvířaty mají otevřeno do 8 hodin večer, takže jsem zvědavý, kdy se k tomu dostanu a kolik jich tedy nakonec prodám. Ale nechci to dělat naopak, protože je potřeba zvířátkům teďka doplnit. No a už se tedy vidíme po starosti o zvířátka, už jsou nakrmení, mají všechno, co potřebují. Já teďka si tady teda připojím vlek na převoz. Mám pocit, že se tam vejde, jsem si ne, asi moc. Mám pocit, že se vejde do toho vleku 8 kousků, takže budu muset jít na několikrát, samozřejmě, že to zase nebude o tom, že to tady budu dávat do videa. Chtěl bych, aby ty videa byly trochu takové svižnější, to znamená, aby se to neopakovaly ty činnosti, takže to už takže to už znáte, jak se vozí zvířata k obchodníkovi ze zvířaty, takže to si myslím, že je zbytečné, abych to nějak úplně vyloženě tady ukazoval, jak jedeme třikrát, čtyřikrát tam a zpátky. No a pro ty, kdo nesledují třeba pravidelně mé videa, tak tohle to dělám, protože už mám plný vepřín a prostě jsem si spočítal, že je lepší prodat ty mladé vepříky, ty selátka, být třeba za 400 euro, protože vlastně já jim mám za nulu. Já jsem nic za ně neplatil, ty se mi narodili. No a než mít plný vepřín a cpát do nich novou a novou potravu, no tak vyjde levněji zase prodat a nechat místo pro další narozené vepříky, protože každý takový narozený vepřík je příjem, byť by to bylo třeba těch 400 až 700 euro, které jsme schopni za ně dostat. Tak tady zase mé souvací schopnosti, nebo spíš teda v uvozovkách schopnosti. No, jsem zvědavý, jestli třeba, protože farming ještě nehrají ani rok, jestli třeba za rok, za dva se to zlepší. Doufám, že ano, že praxe dělá mistra, takže se to naučím. Myslím si, že už je to lepší, než to bývalo úplně na začátku.
tam. Teďka si tam musím teda najít tak, abych mohl otevřít ten vlek a naložit první vepříky k prodeji. Tak. Samozřejmě už nevím, jak se to otvírá z hlavy, takže odpověda to jistí. No a jdeme nakládat. Já si samozřejmě ty vepříky, které jsem kupoval, tedy ty nejstarší, největší, nejtěžší, nechám. Já budu prodávat opravdu ty narozená selátka. Tak, máme plný vlak. Jo nebo ne, jak se to, já už jsem to asi zapomněl, jak se to používá. Dobrý, tak jo, takže naloženo máme. No a vezeme první várku. No o tom, kolik vepříků odvozit, no jako nemám stanovené nějaké číslo, určitě aspoň něco, ať tam uvolníme to místo. Já jsem ani nezjišťoval, kolik se jich těch vepříků vlastně za jeden den v tomto nastavení sezóny narodí. Takže aktuálně to nebudu úplně řešit na počty, prostě kolik buď stihnu do té 8. hodiny, nebo kolik se mi bude chtít převést, tolik převezu. Teď už jsme tedy u obchodníka, tady vyložíme naši první várku selátek. Není tady řezník, takže vezmeme to k obchodníkovi, ten už si to potom zaveze k řezníkovi, zpracuje nebo je vychová, tedy pár let ještě bude mít a pak je prodá jako prasátka, to už je na něm. Tohle je ten obchodník, jo. Se novívám, kolik to stojí, když je to nový, to prase. No vidíte, my to prodáváme za 421 a kdybychom kupovali nové, tak je to 652. To znamená, že my v podstatě za to selátko, které nás nic nestálo, mimo teda té potravy, tak dostaneme o něco méně, než za co bychom to koupili. Takže dá se říct, že je to dobrý zisk. No 3433 za jednu vlečku. Jsou to dobré peníze, samozřejmě 492, ano je to tak. Samozřejmě já to neprodávám teďka pro zisk, ale proto abych uvolnil to místo v tom vepříně, protože pořád lepší aspoň tenhle ten zisk než nic a držet to tam na té plné kapacitě toho vepřína. Tak, já už jsem teda odvozil, co jsem chtěl, nebo co jsem zvlád, nebo řeknu to takhle, je půl osmé, ano, mohl bych ještě vozit, ale už není moc časového prostoru, takže udělám to jinak, volno tam je, můžou se rodit další vepříci, já teďka opláchnu ten vůz od těch prasátek, aby jsme to měli čistý a půjdu se spíše posunout do toho dalšího dne, protože to je to, co potřebujeme řešit a to jsou ty siláže. Já už jsem o tom mluvil, že vlastně tím, že mi doroste, dozraje všechno v jeden den, tak budu muset udělat to, že namísto toho, jak jsem před pár dny zrychloval čas, tak naopak čas úplně zastavím. Protože bych to za ten jeden den určitě nezvládl. Já budu potřebovat udělat siláže z té kukuřice. Část kukuřice samozřejmě budu sklízet klasicky to po obvodu těch polí. A pak hlavně potřebuju zbavit cukrovou řepu toho olistění a pak ji vyorat nebo prostě sklidit. Nevím, jak se to správně teda u té řepy říká. No a zřejmě ji nebudu hned teď prodávat, asi to, co vejde, tak dám prostě do uskladnění, do skladu, abych si nezdržoval, ale na druhou stranu nemám představu, nebo nevím, kolik toho tam vejde, takže to se ještě uvidí, jak to teda nakonec celé bude. Ale každopádně potřebuju to sklidit, no a protože to vyšlo všechno, nebo zřejmě vyjde všechno na jeden den, tak není nám možnost to, než to udělat tak, že čas zastavím. Na druhou stranu, když zase vezmu, že předtím jsem čas zrychloval, tak ono se to v podstatě jako zase vyrovná jednak jedné.
Já jsem si neuvědomil tu věc, že když to zkrátím na ten třídenní cyklus, tak vlastně, byť to zasadíte o jeden den později, tak je to jako byste to z hlediska toho dozrávání zasadili jeden den. Takže v tomhle tom je trošku zrádné to zkrácení toho sezónního módu nebo toho sezónního času. No, že pak máte na všechno méně času, než když to necháte stejně. Takže takové poučení pro další budoucí série. Tak, já teďka teda tenhle ten traktor uklidím. No a půjdu se posunout do dalšího dne. Tak a máme tady nový den, no a pořád ještě není ke sklizni. Tak, no, budeme doufat, že v průběhu dne to dozraje. Já se podívám, jak to vypadá u zvířátek aktuálně. No a hlavně s počasím, no, jak na tom jsme. Na to máme teda poslední podzimní den, v podstatě máme poslední den, kdy to můžeme sklízet, takže věřím, že to vyjde, že to během dneška dozraje a že budeme sklízet, protože pokud ne, tak v podstatě všechno, co jsme oseli, zasadili pro letošní sezonu, tak bychom museli teda oželet. No ale já doufám, že ne, že to zvládneme v tomhle třetím podzimním dni. Ono to je právě přesně to zkrácení, že tedy vlastně z 3 dnů toho daného meziobdobí uděláme jeden. No. Takže musíme počítat s tím, že vlastně jakoby dnešní den je za 3 ty herní, které když to dáme do toho klasického módu. Takže věřím tomu, že to prostě dneska bude, já potom zastavím ten čas. A počkejte, no vidíte. Chvilka, už to máme, takže je to dozrálé. Je to samozřejmě to v té první fázi, já nebudu čekat na další fázi, já sklidím, co jde. Tady ta desítka, ta červená část, to je k odstranění natí, to je o čem jsem mluvil, že musíme tedy odstranit to zelené z té cukrové řepy. Tak, já teda v tomhle okamžiku zastavím čas a si vzpomínám, jak se to dělalo. Jo, takhle. No a protože zvířátka mají, co potřebují, tak já se budu teď vyloženě věnovat tomu, co potřebujeme. Takže jdeme k noťasu a pronajmeme si, takhle to nepůjde, dobrý. Pronajmeme si potřebné věci k té siláži. Budeme potřebovat teda nějaký stroj na siláž, protože to samozřejmě s kombajnem neuděláme. Já půjdu tady do toho kláse. Mně se teda líbí i ty krony, ale klás je přece jenom taková moje srdcová značka. Takže použiju kláse a krona můžeme použít někdy v budoucnu příště. Tak, určitě nový. Navigaci nepotřebujeme. Co tady máme ještě dál? A to je motor, to nic. Roura, výchozí délka, aha. Tak to by možná bylo i dobré si vzít nějakou delší. Krátká, výchozí, velmi dlouhá. Vezmeme velmi dlouhou, to se nám bude líp s tím pracovat, protože já samozřejmě v té určité části na začátku to budu řídit sám tu řezačku, ale potom do toho pustím pomocníka a já budu jezdit s vlečkou a sbírat. Takže když to bude delší, tak pro mě jedině lepší. No a teď ještě musíme teda na to tu nástavbu, ten nástavec pořídit, ale kde on je? Na tu přezračku. Já jsem takhle ještě vlastně siláže z kukuřice nedělal na žádné mapě, takže pro mě je to premiéra.
Asi tady to bude ono. Tak já potřebuji kláse najít. Tady. A čekaj, tady jsou dva. Jaký je mezi tím rozdíl jako? 7,5 metru. Řezačka je tam, co potřebujeme. 9 metrů, takže asi rozdíl bude jenom v té metráži, v tom rozsahu. Tohle je co? Pickup? Nevím, co to je. Jo, to je asi na trávu. Dobrý, tak vezmeme tuhletu. Těch 9 metrů, ať máme co největší záběr. Tady se nedá nic jiného výložení nastavit, takže to necháme, jak to je. No a projmeme. Tak, ještě, že to tady je, ta možnost to pronajímat. Tak. No, a budeme to mít nachystáno samozřejmě v obchodě. A já už se s váma teda vítám v rozedněném dni, už tedy uběhl nějaký čas a vidíte, že sedím v úplně jiném stroji, než jsme před chvílí objednávali. Jde o to, že já jsem si chtěl připravit kombajn na sklizeň, že tedy po obvodu toho pole to objedu normálně na skrmení, protože s tou řezačkou bychom se tam nevešli, najednou řezačka i vlek s traktorem. No a zjistil jsem, že vlastně já nemám tu násadu, já mám jenom klasickou, že jo, na obilí a tak, na klasický kombajn. Takže jsem musel zajet do obchodu koupit tu řezačku na kukuřici. No a teď tedy jedu z obchodu a vezu pěkně naloženou. Samozřejmě zase pro nájem. Teď to tady rozložíme a začneme. Jo, mám prostě představu takovou, že po obvodu, jak tady, tak na tom druhém poli, to objedu klasicky na sklizeň. A samozřejmě, že v reálu by to možná nebylo, protože v reálu vlastně na řezanku sklízíte jindy než na skrmení nebo na zrno, nebo jak to řekl. Ale hra nám to umožňuje, takže já to udělám, takže já teďka prostě pole objedu po obvodu a co sklidím do kombajnu, tak použiju samozřejmě pro prasátka na krmení. A vidíte, že díky té široké liště si udělám dostatečný prostor, protože budu moct jet s vlečkou a traktorem přesně vedle řezačky, která bude samozřejmě sypat přímo do vleku, protože jak víme, tak řezačky nemají žádný zásobník a tudíž je potřeba, aby vedle nich jel traktor s vlekem, nebo třeba dejme tomu, může to být i nějaký náklaďák s vlečkou a aby tedy přímo odsypávala řezačka to, co nařeže přímo do. No, takhle to asi nebude. Nic tam toho nevidím. No, já to budu brát teďka z venčí, možná na konci to pak vezmu z kabiny, ale takhle to bude lepší. Já tam nechci nic nechat, protože nemám toho zas tolik a ty prasátka toho hodně sežerou. Takže prostě každý kousek je dobrý, nechci tam nechat ani zrníčko. Takže budeme mít dostatečný prostor právě protože vedle řezačky pojedu já s vlečkou. Původně jsem si říkal, že bych první kolo jel v té řezačce, no ale to zase nepořeším právě ten traktor s tou vlečkou, takže musím to udělat samozřejmě jinak. Tady nevím a není to jenom tady na tom poli, ale i na tom druhém naproti. Proč mi tady jakoby část té úrody uvadla? Jestli je to dáno tím, že tam byl třeba plevel, tak to nevzešlo, je to možné, nevím. Vidíte, že na krajích jsem nechal ještě i řetkev z toho důvodu, že jsem si říkal, že kraj úplně řešit nebudu, protože právě z důvodu, že je to pole osazeno právě na sklizeň nebo na řezání na tu siláž, tak ty kraje jsem
počátku si říkal, že vůbec řešit nebudu, že to budu vlastně zasazovat nebo sít spíše víc od těch krajů dál. Nakonec, když jsem potom jezdil s tou sazečkou, tak jsem názor změnil, protože jsem si říkal, že já to můžu použít právě pro to skrmení, takže je škoda přijít o celkem velkou část toho pole. Takže nakonec to mám zasazeno i tady. No a jinak tedy, jaký bude plán? Takže plán bude takový, že jak si tady udělám prostor pro tu řezačku s vlečkou, tak začnu tedy řezat řezanku a vozit do silážní jámy, kterou máme přímo na družstvu, na své farmě. Je pro mě jako začátečníka výhodné, že je průjezdná, to znamená, že nebude to pro mě takový problém. Na druhou stranu nemám ještě vyřešeno, jak budu v podstatě řešit takovéto upěchovávání do té jámy. Samozřejmě dá se to řešit tím, že potom člověk jezdí nějakým těžkým traktorem a těch já mám teda na družstvu celkem dost, ale chtěl bych to dělat jakoby reálně. Vím, že se používají buď nějaké válce nebo nějaké ty lžíce na siláž, do silážní jámy. Říkal jsem si, že bych možná zkusil nějaké ty válce, takže to v příštím videu pronajdeme a vyzkoušíme. V podstatě budu zkoušet. Zkusím jak ty válce, případně budu samozřejmě používat i tu lžíci. Musím se podívat, ještě se inspirovat, jakou techniku používají. To znamená, vím, že nějaké stroje jsou na to vhodnější, některé méně. Takže podívám se trochu zpětně v čase, když jsem vypomáhal nebo když jsem se účastnil siláží na multiplayer serveru. Podívám se, co se tam na to používalo a zřejmě něco takového bych pak pronajal, nějaký takový stroj, nějaké GC-čko nebo něco podobného. Vidíme. No ale to bude teda v tom příštím videu. Já myslím, že pro to dnešní video už jsme toho zvládli celkem dost. Vzhledem k tomu, že ty videa, které jsem dělal dřív, ty 3/4 hodinová, byly příliš dlouhá a měl jsem pozitivní odezvu na dotaz u několika fanoušků ohledně délky videa, že je lepší, když jsou spíše kratší než delší, tak jsem se rozhodl, že i tady na mapě Agrospol budu točit ty videa, které budou mít sice ne teda 20 minut, budou mít třeba 30 minut, ale bude to méně než třeba těch 45-50 minut. Což ale u siláží možná nedodržíme, nebo uděláme ze siláží 2 videa, uvidíme, tam to bude časově náročnější. No jak jsem slíbil, tak teďka na závěr jedu z kabiny, ať teda taky vidíte, jak to vypadá z té kabiny. A máme tedy obvod pole hotový. Co teď? Já to teď nebudu, že bych tady zastavil a přijel bych zlečko a budu to sypat, tak já to udělám jinak. Tady vidíte, už máme nachystanou tu řezačku. Já se teď přesunu vlastně s tímhletím kombajnem na to pole, na to největší pole, co máme vedle družstva, protože tam to udělám úplně stejně. Zase prostě po tom obvodu to objedu klasicky na zrno. Takže až tam si přivezu vlečku s traktorem, vysypu do, samozřejmě do sila. No a pak teprve ten kombajn uklidím a vrátím tu násadu. To už teda nebude předmětem toho dnešního videa. Nebudu to ukazovat ani v příštím videu, to už jsme viděli. Příští video bude opravdu celé o siláži z kukuřice, tedy moje premiéra, co se siláží týče. No a než tak bude, tak do té doby se budu na vás těšit. Popřeji vám, ať se vám na vašich farmách práce daří, ať se uhly správně odpočinete a zrelaxujete a budu se těšit zase u příštího videa s vámi ze všemi. Ahoj!